Takže dobré ráno všem. Máme štědrý den 24. prosince 2019. Jsme v práci a jdeme si najít vůz. Dneska máme linku 523 Přerov Pavlovice u Přerova. A je to na pohodku pár spojů. Tak. Máme vůz 73, to je 74 Prostějovská. A tady ho máme. Ještě, že je zaparkovaná tak krásně, že vyjedem, sice prd vidíte, no to nevadí. Tak, najdem si klíč. Vzduch to držím. Dobré ráno. Ve spolek. A je samozřejmě baterky. A kasu. No, trošku prohřeje motor, takže aj bufika. Je to vůz Sorcenge 12,3. Tady nám nabíhá už kasa. A moc se tomu nechce, ale dobře. Takže linka 23. Linka 23. Turnus máme zkrácený, je na 70 km, takže to je pár vzduchů a co bychom neudělali, než být doma ten předvánoční zhon, tak se radši projedem. Takže to je asi tak vše, já se potom přihlásím s videem z trasy. Takže máme odpoledne, nebo odpoledne, jo, už je vlastně odpoledne, skoro 12:10, jsme v Pavlovicích u Přerova. Máme ještě hodinovou pauzičku, takže tady stojíme, pěkně u kostelíčku. No a v jednu hodinu jedem do Přerova. Tam máme jenom krátkou pauzičku, potom na otočku sem a hotovo. Budeme užívat štědrého dne. Takže to je tak asi vše, teď pro vás natočím ještě video z trasy, takže to přidám potom nakonec a můžete se na něho podívat. Ještě taková drobnost, musíme mít všechno odpojené, vyplou kasu, vyplou baterky, všecko, protože tento zázračný vůz má v háji baterky, tak aby jsme vůbec to natočili, tak musíme takhle šetřit, takže netopíme, nehrajeme nic, ale ještě druhý den, tak se to částečně promíjí. Takže užívejte krásných svátků, hodně štěstí do nového roku a příštím roce, ahoj.